To asi úplne ne, ale ako ten náš obraz hry, nebo ako jak sme vypadali, možná to tak pôsobilo, ale myslím si, že s náma hodne zatřepal první gól, pretože Plzeň dal z první střely vlastne hned gól a celkově byli prostě dneska hodně produktivní a rozhodli svojí kvalitou a zkušeností ten zápas. A my jsme se do toho těžko dostávali, pak jsme začali hrát, samozřejmě, když jsme prohrávali, ale to je úplně normální průběh každého zápasu a ten gól, aspoň ten jeden, se nám prostě nepodařilo vůbec dostat k ním střelit. No. Jo, tak ze hřiště úplně jsem to takhle nevnímal, ale jo, tak může to tak k tomu svádět. Protože nevybavuju si, že bychom vůbec vystřelili na bránu, jako určitě byl malý tlak do 16 od nás. Nebyl to dobrý zápas z naší strany určitě dneska. Respekt určitě ne, my jsme si říkali, že vlastně Plzeň jsme teďka dostali v nejlepší možnou dobu pro nás, ale absolutně to tak nevypadalo, takže těžko říct takhle hned po zápase, v čem to bylo, ale ten výkon určitě dobrý nebyl. Tak postavení naše určitě není dobrý a že vyhráli Pardubice, tak je jasný, že soupeři nebudou pořád prohrávat, taky budou bodovat a prostě to stejný musíme dělat my, sbírat body, aby jsme prostě pořád byli nějak na dostřel mezi ostatníma týmama a nesklouzlo to k něčemu, k čemu prostě nechceme. No. Tak není, no, ale los je prostě takový, s každým se hraje dvakrát a na konci soutěže ty body jsou rozdány spravedlivé, takže nad tím nemůžeme takhle přemýšlet a prostě my musíme odvést úplně jiný výkon a pokusit se na Bohemce vyhrát.